Tak a pojedeme do ráje. Přímo do toho českého ráje, a to z Bakova. Začínáme u mostu přes jezeru, u Malé Bělé, mezi Malou Bělou a Bakovem. Tady na jezeře je taky takováhle krásná vodní elektrárna. A pak budeme pokračovat přes krásné městečko Bakov. Tady ještě ta elektrárna. Budeme pokračovat přes Bakov dál, do polí, do luk, krásné roviny, nenáročnou cestou směrem na Brančeš a Hrad Kost. Jinak Bakov je takový malý městečko, ale velice podnikavý, živý. Je tam několik zajímavých věcí, ale nejzajímavější a unikátní je takový zvláštní velikánský park, který mají na kraji města na severu. Říkají tomu nějaký příměstský sportovní středisko nebo centrum tady vlevo. A to teda opravdu stojí za zkouknutí. Je tam všechno, co by člověk tomu volnočasovému využití mohl chtít. Tady přejedu jednu z křižovatek smrti, které tu jsou v polích, takový ohromně přehledný, a přesto tady dochází hodně smrtelným haváriím, včetně jednoho takového v polích železničního přejezdu. A pomalu se z Bakova blížím k dálnici Liberec-Praha nebo Liberec-Turnov, kterou podjedu a budu pokračovat dál směrem na severovýchod do toho českého ráje. Vesničky Boleslavska jsou skoro jako podobné jako vejce vejci a hlavně leží v nádherné rovině, která se nám cyklistům určitě líbí. A tady přijíždíme k další mini obci Bíčina, kterých je tu, jak říkám, jako na seto. Takový 10 až 50 barákový osady. Za Bíčinou je potom větší středisková obec Kněžmost, kde je taky tady hned na kraji takový menší průmyslový areál, a ještě před ním vpravo je takový obrovský agrokombinát. Tam v polích mezi Bíčinou a Kněžmostem. Kněžmost jinak je, jak vidíte, takový už opravdu větší, má tady i krásný náměstíčko s radnicí malým autobusovým nádražím vlevo. To tady se jen tak mihne. A já pokračuju dál na křižovatku, kde doleva bych se vracel na dálnici do tu.
Pomalu už vyjíždíme do té oblasti Českýho ráje, tam byla křižovatka doprava směrem na nějaký Suhrov a dál na Bouzovi. A tady pokračuju už do další zajímavé obce a ta se jmenuje Branžeš. Na jejím katastru je obrovský jezero, kam se léta už jezdí rekreovat jak boleslaváci, tak liberečáci a bylo tam a do dneška tam je spousta rekreačních takových objektů. Ať už dneska penzionu, nebo ještě snad tam jsou dokonce nějaké rekreační střediska některých podniků. Je to takhle vpravo od silnice, ale bohužel zase v těchto záběrech kamery to tak úplně vidět není. No a zatím za Branžeží je taková zvláštně pojmenovaná obec. Opravdu zakopaná, zakopaná, tam jste si to mohli všimnout na té místě. A ze zakopané vesnice projedeme krásným borovým lesem, úplně jinam, na druhý konec Evropy, do Srbska. Ne, je to jenom stejně pomenovaná obec, zase o velikosti asi 100 domů, tak odhaduju, která ještě pořád je jedním jako břehem toho velkého Branžeského jezera. Je tady taky několik ještě takových rekreačních objektů. No a za Srbskem už začíná les, který v podstatě se táhne až ke hradu Kost, na druhou stranu k Žehrovu a na třetí stranu k Bouzovu, nebo tam je spíš obec Dobšín, ale to až později. Tady přijíždím na silnici z Liberce ke Kosti, nebo z Turnova ke Kosti. Vlevo to je na ten Žehrov, Žďár, Všeň, Turnov a doprava jedeme směrem k hradu Kost. Před tím hradem Kost je ještě jedna křižovatka a tam doprava se dá jet na Bouzov nebo Kamenici, Dobšín, to je tady doprava. Doleva je pak odbočka na Libošovice a směrem nahoru zase na silnici Liberec, Jičín. Ale tady už si jíždíme dolů z kopce směrem k hradu Kost a jak jsem říkal, pořád lesem, teď už z poměrně prudkýho kopce. Před hradem Kost je ještě nějaká taková hájovna a u ní dneska zrovna stojí nějaký stan, protože se tady konal nějaký, mám pocit, cyklistický orientační závod. A na hradě Kost je od jara do podzimu pořád co vidět, sjíždí se tam hrozně hodně lidí i kvůli takový hezký hospůdce, která tam je vpravo nad rybníkem. Tam je vidět každý léto vždycky stovky nebo aspoň desítky cyklistů. Tady vpravo. No a dál potom projedu to nádvoří, nebo prostě to podhradí hradu Kost, který je poměrně takový rozlohou malej, stojí na skále. Podívám se takhle směrem ke vchodu a pojedeme už z hradu ven a tím tohleto video pro tentokrát končím. Tak zatím nashledanou.